Takže dobré poledne, vážení přátelé, kolegyně, kolegové, vítám vás. Ještě než se dostaneme k věci, tak ještě připomenu jednou, že kurz končí, poslední hodina je 4. ledna a 4. ledna si napíšeme test z té přednášky. Jo, tak to je pro vás nejjednodušší způsob, jak tu přednášku atestovat. A dovolím si ještě jednu poznámku, ačkoliv kurzy přednášky nejsou na univerzitě povinné, tak pokud je o volitelnou přednášku, vy jste si ji zapsali a mnozí z vás mě ještě po termínu žádali, abych je zapsal nad limit, tak předpokládám, že všichni jste odhodláni na tu přednášku chodit. Je trošku podvod si zapsat volitelnou přednášku s tím, že na ní chodit nebudu. A v té přednášce nejde o to, co se máte, z čeho budete zkoušeni, to se můžete naučit ledaskde, například z té knížky. Nikoliv ovšem z těch internetových taháků, protože otázky letos budou jiné než loni. Tak jenom, abych vám ušetřil případné zklamání. Tak, a teď minule jsme tady hovořili, jsem možná pro někoho překvapivě vlastně dělal takovou filozofii živého, jakousi laickou biologii. A důvod je jednoduchý, protože cílem toho kurzu je ukázat, že to, o co jde v praktické filozofii, tedy o jisté sebeovládání, o jistá pravidla, o jisté cíle a tak dále, není něco, co by byla jenom jakási nadstavba nad bezhodnotovým světem a životem, ale že už sám fenomén živého obsahuje cosi jako hodnocení. O tom jsem tady minule hovořil. Tím není řečeno, že by lidský život byl totéž, co život živočicha. Ale navazuje na něj a ten takový dojem, který nás dnes často pěstují někteří vědci, jako kdyby skutečnost sama byla bezhodnotová a teprve člověk do ní ty hodnoty vnášel, je mylná. To je smysl té předchozí přednášky. A na to, co jsme si řekli o fenoménu živého, o tom životě biologickém, jak tomu říká Ortega y Gasset, na to budeme ještě často navazovat. Ale dnes bych chtěl mluvit už ještě blíž k tématu o tom, co jsem minule nazval můj život, nebo podle Ortegy život biografický. Tedy, to neznamená biograf, že, ale biografii. Ten život biografický, to znamená můj život, tak jak ho zažívám od narození do smrti, případně od té chvíle, kdy jsme začali brát rozum, až do té chvíle, kdy o něj zase přijdeme. Zkrátka, ten život, který každý z nás žije jako individuální vlastní. A který je, jak se vám chci dnes naznačit, není, jakkoliv se řadí do té linie všeho živého, tak je jakýmsi jejím významným umocněním. Obsahuje, zahrnuje nové věci, které těm živočichům chybí. To je například schopnost volně řízené paměti, schopnost úvahy a svoboda. Tyhle věci, kterými se člověk přece jen od živočichů liší, k ním patří samozřejmě také tradovaná, předávaná kultura, instituce a tak dále. O tom tedy budeme dneska mluvit, a to na tom základním tématu svobody. Pokud chceme v rámci jaksi v diskurzu nebo v pohledu praktické filozofie mluvit o tom, že něco je lepší a něco je horší, že člověk něco má a něco nemá, musíme předpokládat, že má jakousi svobodu.
živočicha není možné trestat za to, co provedl. A taky je to dost těžké. U člověka musíme předpokládat, že to, co udělal vědomně a s rozmyslem, mohl také udělat jinak, neudělat vůbec a tak dále. Pojem svobody je tedy úplně základní pro praktickou filozofii, tak jako pojem odpovědnosti, která s tím úzce souvisí. Představa svobody nebo pojem svobody se vyskytuje až v určité historické době. A řekněme pro klasické řecké autory znamená jakýsi sociální statut. Svobodný eleuteros je pro Řeky ten, kdo svou obživou nezávisí na nikom jiném. Kdo má majetek, z kterého může být živ. A důvod, proč to takhle chápali, je celkem prostý, poněvadž ti lidé, kteří jsou na někom závislí, kteří se neživí sami, nemají prostředky ke své obživě ve svém majetku, nýbrž závisí na někom jiném, tak samozřejmě jejich rozhodovací možnosti jsou omezené. Takže ta nejstarší představa svobody, aspoň v té západní kultuře, v těch ostatních, pokud vím, se o ní vůbec nehovoří, je představa svobody jako určitého společenského postavení. Je to statut majetného člověka, který má prostředky pro svoji obživu ve svém vlastnictví. Takových lidí je dnes mezi námi strašně málo. My všichni jsme závislí. A tedy tahle ta představa pro nás nemá velký význam. Dokonce i velký podnikatel nebo bankéř nemá prostředky ke své obživě, protože si je musí kupovat. A bankovkami se neuživí, bankou taky ne. Každý z nás se živí tak, že někde vydělává nějakou činností, vydělává peníze u nějakého zaměstnavatele nebo podobně, ale svou obživou vždycky závisíme na mnoha a mnoha jiných lidech. V tom klasickém starověku ovšem se svobodou, s tou svobodou v tomto smyslu té nezávislosti nebo toho sociálního postavení majetného člověka byla přímo svázaná možnost účastnit se veřejného života. Když se mluví o aténské demokracii, tak to není demokracie v moderním slova smyslu, ale je to svobodné rozhodování právě majetných lidí, kterých bylo v Aténách, to byl zlomek toho celé populace. Ale už ve starověku se objevuje jiná představa svobody, řekněme u stoiků, které stoici říkají apatheia. To znamená svoboda, která je vnitřní a spočívá v tom, že člověk není ve vleku svých vášní. Že člověk je schopen se rozhodovat a nejenom reagovat tak, jak zrovna dává jeho nálada, jeho žádosti, jeho přání a obavy a tak dále. Zkrátka schopnost toho svobodného rozhodování, rozumného, člověka, který se nenechá strhnout svými náladami, vášněmi a tak dále. To je hlavní starost té pozdně antické praktické filozofie. Prosím? Aha, vidíte to, to je hrozný. Tak já budu nějak opatrněji tu zmrzlinu držet, aby bylo slyšet. Děkuju za upozornění. Takže v té pozdní antice už se objevuje ta představa, že člověk, nebo to pochopení, že člověk sice může být i vnějšně svobodný, nemusí být na nikom závislý, a přitom může být sám, jak se tehdy často říkal, otrokem svých vášní. Dnes bychom řekli třeba zájmu,
nálad a tak dále. A v tomhle smyslu se tedy také, jak si najdete taková vyjádření, jako pravda vás osvobodí. Že jakoby člověk se mohl osvobodit sám od sebe, od té své nutkavé, nepodrobené, neovladatelné části své osoby. Tohle ovšem jsou, to jsou představ, takovýhle představ se v historii objevilo několik a dodnes to, ta představa, to slovo svoboda u nás, pro nás znamená spoustu, má spoustu významů, často dost vzdálených od sebe. Jo, tak v češtině například máme takový velmi extrémní význam slova svobodný, to znamená neženatý. Že? Tam, kdo se ještě neoženil, je svobodný, nevdal, je svobodný. Tak to je jistě, to má jistě docela jiné významy než ty dva, které jsem uvedl. A my se tady, já se tady nebudu pokoušet pojem svobody nějak definovat. Na tom mnozí ztroskotali, definic najdete libovolné množství, ale jak se pokusím ukázat, žádná z nich ten pojem nevystihuje. A přece je pro nás a bude pro nás velmi důležitý. Takovým východiskem pro nás, tedy nebudu se pokoušet o nějakou definici, ale pokusím se ten fenomén svobody vám přiblížit na takových třech modelových situacích nebo modelových konfiguracích, které znáte a budu se dovolávat toho, že tuhle zkušenost máte také. Ta první z nich, kterou jsme všichni si zažili někdy, už máte asi většinu za sebou, člověk se, malé děti se o svobodě moc nepřemýšlejí, ten pojem nepotřebují, až do té doby, kdy mají dojem, že jim chybí. Tak jako člověk neví, že má zuby, dokud ho nezačnou bolet, tak se také o svobodě začne přemýšlet až ve chvíli, kdy má dojem, že by jí potřeboval víc. Že ho někdo omezuje. Že ho někdo omezuje a omezuje ho zbytečně. Rád užívám příklad, který znám ze svého dětství, když jsem byl o něco menší než vy, tak pro nás tím takovým symbolem svobody byly vlastní klíče od bytu. Nebo dokonce od domu. A zdálo se nám v tom věku těch 12-15 let, že to by byla teprve svoboda. Kdybych nemusel nikomu říkat, kde jsem byl, kam půjdu, kdy přijdu, co jsem tam dělal a tak dále. Prostě odemknu, zamknu a jdu. To je docela důležitá zkušenost. Doufám, že ji všichni máte za sebou. Dnes většina z nás si nosí klíče od bytu v kapse, ale nemá z nich žádný zvláštní pocit svobody, nýbrž jenom obavu, aby je neztratil. Ale tahle, ta zkušenost, že z určité kurately, z určitého omezování druhými lidmi se člověk může uvolnit, zbavit se ho, ta je docela důležitá a patří k lidskému dospívání. Člověk potřebuje tuhle zkušenost udělat. Nicméně sama o sobě, kdybychom u tohle modelu svobody jako zbavení se těch zábran, překážek, donucení cizího zabraňování, tak bychom jistě ten pojem svobody tím nevyčerpali. Takhle se někdy svoboda definuje v naučných slovnicích, že to znamená nepřítomnost toho bránění nebo těch překážek, které nám kladou jiní lidé. Ale v každém případě takových překážek je celá řada. My jsme třeba s tím klíčem od domu, to jsme nějak zvládli většinou, respektive naši rodiče to zvládli a svěřili nám ho. Ale to, co nastalo, bylo spíš jakési osvobození nebo uvolnění. A rozhodně člověk s klíči v kapse není sám o sobě o moc svobodnější než bez nich.
někdy se tahle představa toho zbavení se zábran a překážek se často využívá, rád uvádím ten příklad z reklamy. Často vidíme plakáty, které apelují na mladé lidi, a to právě na tuhle jejich potřebu zbavit se nějakých zábran. Tak před lety byl takový slavný plakát, kde kauboj sedí na skále v arizonské poušti, má na hlavě širák, před rameno laso a rozhlíží se po té poušti, kde jsou kamení, písek, sem tam kaktus, jinak nic. A hlavně nikde nikdo, kolem dokola. Nejsou tam žádné cesty, žádné ploty a hlavně žádní rodiče a žádní učitelé, kteří by nám v něčem chtěli bránit. A tak na první pohled je to svoboda jako vyšitá. Ten plakát měl přesvědčit mladé lidi, aby začali kouřit, a proto ten kauboj měl v kapse Marlborky, které tak si ležérně mu čouhaly z kapsy a nějak byly uvedeny do souvislosti se svobodou. Ale takových jaksi reklamních zobrazení je celá řada. Nedávno jsem viděl takový plakát, kde jsou mladí lidé v nejrůznějších polohách, řekněme v beztížném stavu, vzhůru nohama a lítají vzduchem, a pod tím bylo napsáno dej si doušek svobody a byla u toho nějaká limonáda. Tak to, že tahle představa té absence překážek je lákavá zřejmě pro lidi, kteří mají pocit, že těmi zábranami trpí. Nicméně představme si, že tedy ten člověk, který se těch zábran zbavil, jako třeba ten kauboj v té poušti, ten tam je jistě sám. Ale je tam sám, protože tam se nedá žít. Kdyby mu utekl, kdyby se mu splašil kůň, tak tam z něho zbydou kostičky vybílený, který tam po letech někdo najde. A tak jaká svoboda? Jaká je to svoboda? Ještě lepší příklad možná tak my se můžeme zbavit různých překážek, jedné se nezbavíme, a to je gravitace. Nemůžeme létat. Jenom kosmonauti, když vylezou z toho svého létajícího přístroje, pohybují se volně tím vesmírným prázdným prostorem, tak mohou lítat kam chtějí, nahoru, dolů, doprava, doleva, volně. Jenomže jsou proto svobodnější. Oni sice mohou kam chtějí, ale všude je to stejné. Všude je prázdno, mráz, tma. Nic. A tak je po chvíli každý jistě šťastný, když se vrátí do toho letajícího přístroje, kde je aspoň teplo, světlo a případně něco k jídlu. K té naší představě svobody patří nejenom to, že si můžeme vybrat a můžeme se volně pohybovat, ale také to, že to, z čeho si vybíráme, je různé, že to není všechno stejné. Že to není taková svoboda, jakou svým zákazníkům nabízel Henry Ford, který říkal, že naši zákazníci si mohou koupit auto v libovolné barvě za předpokladu, že bude černá. Tak. Tohle, že svoboda znamená, takže ten první model svobody je tohleto zbavení se překážek. Ale jak jsem řekl, to nestačí, my bychom chtěli, abychom si také mohli vybrat z různých možností, nejenom písek nebo písek. A tuhle tu svobodu, jako svobodu, řekněme, volby, nám také předkládá skvělý moderní vynález, totiž samoobsluha nebo obchodní dům, kde možná se pamatujete na chvíli, kdy vás tam rodiče poprvé vzali. My jsme to zažívali už v dospělém věku, když nás pustili na západ a zejména naši krajané se odtamtud vraceli s vyvalenýma očima, co všechno bychom mohli mít. Všecko to tam je na regálech, tam tisíc věcí. A jak si člověk si může vybírat. Když jste tam byli jako děti, tak jste ještě netušili, že,
na konci je pokladna a tam se to musí zaplatit a takové různé technické detaily. Ale sám ten dojem, to té nekonečně bohaté možnosti voleb, ten je skutečně působivý a pro mnoho lidí znamená právě tu svobodu. Nicméně i tahle svoboda, chcete-li v uvozovkách, se jaksi časem zažije a zevšední. Dneska tyhle ty velkolepé obchodní domy tady máme taky, nemusíme pro ně jezdit daleko, jsou kolem každého velvětšího města a je tam opravdu milion různých věcí. Takže někteří lidé tráví víkendy právě v těch nákupních střediscích, chodí a třeba ani nic nekupují, ale těší se z té představit, co všechno by mohli mít, kdyby chtěli a eventuálně měli peníze. Přesto se stane, a čím častěji tam jdete, tak tím častěji se vám to stane, že to, co chcete, tam nenajdete. Když tam jdete jen tak, jako se podívat, tak je to velkolepé, ale když hledáte určitou věc, tak se vám může stát, že ji tam nenajdete. Tady vždycky cituju nesmrtelný výrok mé ženy, která si jednou šla koupit boty do takového obrovského skladu bot někde na okraji Prahy. A vrátila se domů, já jsem říkal, tak co máš boty? A ona říkala, nemám, žádný tam neměli. No jistě, není tak úplně pravda, ale byl tam spousta, ale jedny tlačili, jedny byli ošklivý a tak dále a tak dále. Zkrátka přišla domů v těch botech, kterých odešla. Tohle ukazuje, že ani tahle představa svobody vlastně nás nemůže zcela uspokojit, chceme-li tu svobodu brát, o té svobodě mluvit jako doopravdy. A předpokládám, že to je proto, že vy si sice můžete vybrat, ale vybíráte se si z možností, které vám připravil někdo jiný. Nebo jinak řečeno, vaše svoboda je redukována na to, že si vyberete z připravených možností. A to pro člověka není všechno, že člověk by rád si třeba i ty možnosti nějak vytvářel nebo modifikoval sám. To by jistě s botama by to asi nešlo, ale jsou jiné situace, kdy člověk se žije ještě něčím jiným, než že si jenom vybírá z toho, co je před něj položeno. Například chce něco sám vytvořit, udělat, vymyslet. A to také patří k té lidské svobodě. Ty dva modely, které jsem zatím uvedl, mají ještě jeden zádrhel. Oni totiž vycházejí jenom z mého vlastního, z toho jednotlivého dojmu a vůbec neberou v úvahu, že žijeme mezi lidmi. Jo, ten kauboj v poušti je svobodný vlastně jenom proto, že tam nikdo není. To je situace, do které se moderní člověk málo kdy dostane a když se do ní dostane, tak se začne strašně bát, pochopitelně, protože není schopen přežít někde sám. My žijeme naopak uprostřed lidí, uprostřed milionů neznámých lidí, zejména ve městech se běžně dostáváme do tlačenice, kde jsme na sebe nahloučeni, k čemuž člověk není jaksi přirozeně vybaven, že člověk není úplně zařízen na tuhle život v tlačenici a tak nás tohle, ta tlačenice nás vždycky trochu stresuje. A to, že žijeme mezi lidmi, konec konců je teprve mezi lidmi má smysl o té svobodě mluvit. Protože jo, když si představíte Robinsona na pustém ostrově, tak nevím, jestli má smysl se ptát, jestli tam byl svobodný. On sám si to určitě nemyslel, protože většinu času trávil s dalekohledem na pobřeží a čekal, kdy se objeví nějaká loď, která by ho odtamtud vysvobodila. On sám si tam připadal jako ve vězení. Ale vůbec prostě tam, kde je člověk sám, tak je těžko mluvit o tom, jestli je nebo není svobodný. Ten pojem svobody má smysl právě teprve v lidské společnosti a tam pochopitelně ta naše koexistence není bez problém.
tady musím udělat takovou odbočku a ukázat jaksi vztah mezi dvěma pojmy, které se málo kdy dávají dohromady. A to je představa svobody a představa moci. Slavný německý sociolog Max Weber definuje moc jako schopnost prosadit svou vůli, případně i proti vůli druhých. A od toho pak odlišuje panství, to znamená vládu nad lidmi. No, tak vládu nad lidmi mít nemusíme, ale určitou schopnost se prosadit každý z nás má. Pokud nejsme bezmocní, to znamená spící, mrtví, opilí a podobně. Omdlevší. Člověk, který je při smyslech, tak vždycky má jakousi schopnost se prosadit, kterou manifestuje pohybem a tak dále. A vykonává tedy na to své okolí určitý tlak. Právě v té tlačenici člověk tlačenice vzniká tím, že se lidé tlačí. Ne v tom, že jenom stojí. A tlačenice je tedy výslednice těch jednotlivých mocí, které se chtějí někam dostat. Do sálu nebo ze sálu a tak dále. Tenhle vztah mezi svobodou a mocí je nesmírně důležitý pro úvahu o svobodě ve společnosti. Neboť to, co sám u sebe, to, co sám chci a co považuji za rozšíření své svobody, to moje okolí bude pravděpodobně vnímat jako rozšíření mé moci, a tedy jako něco, co by je mohlo ohrožovat. Ta schopnost se prosadit je přirozeně v lidské společnosti, tak říkajíc, naprogramovaný konflikt. Ty schopnosti se prosadit se dřív nebo později téměř nutně musí dostat do konfliktu a tam teprve začne být zajímavé, co si s tím ta společnost počne. Jo, takže rozšiřování mé svobody budou lidé kolem mě většinou vnímat jako rozšiřování mé moci a naopak já rozšiřování jejich svobody mohu také vnímat jako určité ohrožení. Tohle se, jaksi, když je všechno funguje hladce, tak se tohle neprojeví. Ale v různých krizích a chvílích jaksi, nějaké nesnáze se samozřejmě lidé začnou na své okolí dívat s podezřením nebo s obavami. A často se stane, že lidé tak jako trošku váhají před tím, jestli všichni máme být tak svobodní, jak jsme. Když jsem dělával semináře na toto téma, tak jsem se ptal studentům, jestli všichni lidé mají být svobodní. A já jsem, představte si třeba volební právo, tak to je součást vaší svobody. A teď mají všichni lidé mít volební právo. Když se to řekne takhle, tak odpověď je samozřejmá. No co to je za hloupou otázku? Samozřejmě všichni mají volební právo. Ale pozor, vezměte si to u vás v domě, tam, kde bydlíte. Vemte jednu partaj za druhou, tu dámu, která vyhazuje odpadky z okna, toho pána, který občas pozvrací schody a tak dále a tak dále. Ty mládence, kteří tam dělají rámus, mají mít také. A teď najednou jako člověk začne váhat. A nakonec se dostaneme k tomu, že všichni mají mít volební právo, ale ne u nás v baráku. Právě nablízko člověk jaksi vnímá možnosti těch druhých jako něco, co se může křížit s těmi mými, a tedy jako jakési ohrožení. A pak se také může dojít k tomu, že lidé řeknou, no nebylo by lepší jako jim také přistříhnout ty křídla, a nakonec by bylo, jestli nebylo nejlepší, kdyby každý byl někde uvázaný a nemohl škodit. Nedávno jeden slyšel jednoho českého podnikatele, kterého se ptali, jak prožíval 90. léta, a on tak jako bez přípravy samozřejmě řekl, no bylo to jako kdyby se v zoologické zahradě odevřeli klece. To, že jo, ty klece, to je docela hezký obrázek.
Člověk v kleci je v kleci, ale když je v kleci, tak nemůže škodit. Nemůže nikoho ohrozit, nemůže nikomu ublížit, protože je v kleci. Jakmile se mu odevře klec, tak se z něho stává jakási hrozba. Zvlášť když byl dlouho v kleci, jako, tak jako pes, který ho pustíte z klece, je, bývá nebezpečnější než pes, který volně někde běhá. A tohle je problém lidské svobody ve společnosti, jak si poradit s tou nezbytnou konfliktností svobody. A na to lidské společnosti zhruba řečeno vymysleli jenom dvě metody. Jedna říká, že svobodný je jenom jeden a ten práská bičem a všichni sekají dobrotu, protože se ho bojí. Takhle to funguje často v armádě a v jiných takových institucích, kde prostě lidé musí poslouchat. Ale jaksi je to, že ten stav, který tam nastane, je vlastně rozhodně nemá se svobodou mnoho společného. Ta svoboda předpokládá, že ti lidé uznají to, že svobody, které chci pro sebe, mají mít i ti ostatní, smíří se s tím, že tady dochází ke konfliktům, s tím se nedá nic dělat, a naučí se s těmi konflikty nějak zacházet. A tady se mi zdá, že je klíč k takovému ještě lepšímu modelu svobody, než je ten kauboj v poušti a než je ten návštěvník v samoobsluze. A tím modelem je soupeřivá hra. Soupeřivé hry, to je něco, co člověka provází od nejstarších dob. Neznáme žádnou lidskou společnost, která by něco takového nedělala. A je o tom bohatá literatura, s kterou vás teď nebudu zatěžovat. Ale jenom si zpřítomníme, o co v té hře vlastně jde. Soupeřivá hra je taková modelová situace, kulturně vytvořená, že to je umělá záležitost, do toho se nedostanete sami od sebe. Je to jakási modelová situace, kde se postaví proti sobě dvě svobody, dva svobodní lidé nebo skupiny, mužstva, družstva, a řekne se jim, vaše zájmy jsou v konfliktu. Když ty vyhraješ, tak já prohraju a vice versa, naopak. Není žádný kompromis tady. A teď co s tím? Budu mluvit o hrách amatérských, kde nejde o peníze. V těch profesionálních je to také, ale bylo by ten výklad by byl trochu složitější. Ta amatérská soupeřivá hra, představte si tenis, hokej, šachy, cokoliv, je, jak jsem řekl, jakési modelové uspořádání, které se vyděluje z toho okolního světa doopravdy. Vyděluje se hřištěm, lajnama, šachovnice, jak by smet, že to je na stole. A vlastně uvnitř v tom prostoru té hry bude všechno jinak, než je v tom doopravdickém životě tam okolo. Proto se ti hráči často převlékají, když tam jdou, aby bylo jasné, že teď jsou hráči. Všimněte si, že když si lidé jdou zahrát, tak se jaksi ztrácí význam třeba jejich sociálního postavení. Není žádný problém, aby si bankéř zahrál tenis s vrátným, když to slušně umí, ale jestli vyhraje nebo prohraje, nemá žádné důsledky. Není to tak, že kdyby ho ten vrátný porazil, tak by si od zejtřka vyměnili židle. Ten výsledek té hry, ta hra je od toho života oddělena a její výsledek nemá se nijak nepromítá do toho života, řekněme, doopravdy. Ta hra je uspořádaná tak, že jako v té hře vlastně o nic nejde tedy. Ať vyhraješ nebo prohraješ, tak nezbohatneš ani neschudneš. A přece se nedá říct, že by tam o nic nešlo. Ti hráči se do té hry musí, jak říkají fotbalisté, položit.
musí to hrát s chutí a s plným nasazením. Každý musí chtít vyhrát. Vy jste přišli na hřiště a měli ruce v kapsách a říkali, no já si s tebou zahraju, ale mě to je úplně jedno, jestli vyhraju nebo prohraju. Tak by si s váma nikdo nehrál, protože by to žádná hra nebyla. Ta hra vyžaduje tenhle ten ostrý konflikt a teď je zajímavé si všimnout, jak to dělá a jak si s ním poradí. V těch hrách je celá řada velmi pozoruhodných věcí. Jedna z nich, která nás bude zajímat, jsou pravidla a případně rozhodčí soudce. Ta pravidla uspořádávají tu hru tak, aby se ti hráči nemuseli jeden druhého bát. To je hlavní cíl pravidel. Některá to dělají tak, že je od sebe oddělí, jako v tenisu nebo ve volejbalu, kde je mezi nima síť. A tedy se tam fauly tam nemají místo. Jiné jsou odvážnější a pustí je do sebe. Některé jdou až na samou hranici, jako surovosti, jako je box nebo konec konců hokej. Proto hokejista musí být obalený tím brněním takovým, protože no. Každá z nich si tedy s tímhletím nějak poradí a zároveň nějak řekne, co se v té hře smí a nesmí dělat. Tak a teď by se mohlo zdát, že tímhletím vším se vlastně ta pravidla, ty hráče vždycky omezují nějak. No tak, nejenom, že se nesmí faulovat, ale taky třeba ve fotbalu se nesmí hrát rukou. Tak to je omezení, by se mohlo říct. Jenomže každý hráč vám potvrdí, že to takhle v té hře není a naopak jsou to právě ta pravidla, která teprve tu hru dělají. Já se tady přiznám k jednomu takovému dětskému poklesku, který vždycky v téhle souvislosti vyprávím. Když jsem byl malý kluk, tak nás dědeček naučil šachy, já mám mladšího bráchu. A dokud ze začátku jsem ho snadno porážel, časem se to brácha taky naučil a jednou jsem se dostal do obtížné situace. A teď mě najednou napadlo, že když brácha je trošku roztržitý a když se zrovna koukal z okna, takže můžu vzít ty sebraný panáčky, který mě sebral, a vrátit je zpátky. A když je tam šikovně postavím, tak to by v tom byl čert, abych to nevyhrál. Tak jsem to taky udělal, brácha neprotestoval, pan si to vůbec nevšiml. Já jsem tu partii vyhrál a vůbec mi nenapadlo, že to je nefér, nebo tak jsem byl malej klub. Ale co mě okamžitě došlo, že tím ta celá činnost ztrácí jakýkoliv smysl. Já jsem to sice vyhrál, ale nemůžu se z toho vůbec nijak těšit, protože vím, že to byl podvod. To není žádná. Ta hra úplně ztrácí smysl, přestává být hrou, když se ta pravidla nedodrží, když se jaksi hraje proti těm pravidlům. U herních pravidel, k tomu teď se do toho nemohu pouštět, ale když si toho někdy všimnete, tak všimněte si, jak ty hry, které se dodnes hrají, jo, v antropologové znají tisíce různých her, nejrůznějších, ty, které se dodnes hrají, jsou vesměs symetrické. To znamená, ty dvě strany jsou na tom stejně. A pravidla dbají o to, aby ta spravedlnost byla extrémní. Takže třeba fotbalisté nebo tenisté si občas vymění strany. Jo, aby se neřeklo, že jednomu foukal vítr proti a jednomu svítilo do očí sluníčko. Ne, vyměníte se, takže to bude úplně. Ta spravedlnost v tom hraje velkou roli, ještě uvidíme. A v každém případě se v té herní situaci, a teď jak ta hra probíhá, jde nejlepší vidět na takových hrách, které jsou poměrně jako hodně regulované a tedy pravidelné. Řekněme, všichni to znáte přinejmenším z televize, když se hraje tenis. V tenisu je to tak, že jeden z těch hráčů, ten, který servíruje, má míček a může si s ním teď udělat skoro, co chce. Kdyby ho pravidla neomezovaly, tak ten míček nikdo nechytne a žádný tenis by se nekonal. Každý servis by byl eso a hra by postrádala jakýkoliv vtip.
ale ten druhý, ten, který neservíruje, ten je v takovým podřepu a upřeně sleduje, co přiletí. Protože čeká, naopak, na rozdíl od toho servírujícího, on nemá v ruce nic a čeká na příležitost, která mu přiletí od toho druhého. A jeho úkolem teď bude, až to, že přiletí a že to je něco nečekaného, je pro tu hru strašně důležité. Pokud se někdo z vás někdy učil hrát tenis o zeď, tak ví, že to je brzo hrozná otrava, protože už víte, odkud ten míček přiletí. Přiletí podle toho, kam jste ho sami pinkli. A tedy ta napínavost té hry se ztrácí. Vtip je právě v tom, že ten protějšek, ten váš protějšek, vás vždycky něčím překvapí. Proto si také amatér, když jde hrát, tak si vybere soupeře, který ne nějaký nemehlo, jako když kdo to neumí, ale někoho, kdo to umí stejně dobře nebo ještě o trošku lépe. A když se ho na tenhle trošku protismyslný rys zeptáte, tak řekne, no proč to dělá, tak řekne, no abych si zahrál. Hrát s někým, kdo to neumí, je otrava, žádná hra. V tom, řekl jsem, že tedy ten, kdo neservíruje, čeká, co přiletí. A teď to musí nejdřív šitit a poslat to přes síť tak, aby zase ten druhý s tím měl plné ruce práce, aby mu zamotal hlavu. Tohle střídání těch okamžiků, kdy ten hráč sleduje svůj vlastní plán, cíl a kdy naopak se brání tomu druhému, ty se ve hrách, v těchto hrách pravidelně střídají. Je to, jo, v tenisu ten plán zase není tak dlouhý, ale třeba v šachu je to velmi nápadné, ač každý z těch hráčů sleduje nějakou strategii, má nějakou představu, jak to navlíknout a ty dvě představy se vylučují. Takže oni dva si vlastně pořád jakoby tu hru trošku kazí. A staví se do nečekaných situací a právě v těch se jakoby člověk uplatní, protože to z něho vytáhne všechny jeho schopnosti. Tak když se jaksi setkají dva zhruba vyrovnaní hráči, tak se jeden z druhého jaksi vytáhne všechno, čeho je schopen. A to je to, co člověk v té hře hledá. Jak se říká, že si dobře zahraje, to znamená, že si zažije takové chvíle, kdy si s něčím obtížným uměl poradit. V tom šachu je to zvlášť prekérní, protože tam ten protihráč vám může tu hru opravdu pokazit, když je to trouba. O slavném velmistrovi, ruském velmistrovi Aljechinovi se vyprávilo, že nejradši hrál sám ze sebou. A když se ho ptali, proč to dělá, říkal, no ty druhý mě to vždycky zkazej. A přitom to hrál jako doopravdy, že to nebylo, že by si sám nahrával. Tahle ta zvláštní konfigurace, v které se lidé naučili, jo, právě díky tomu, že ti dva si navzájem, řekněme, nabízejí příležitosti k vynikání třeba, jo, obtížné, stavějí se do obtížných situací, kde ten druhý musí něco dokázat. To je to, co na hře jaksi fascinuje, přitahuje a je to zároveň, zdá se mi, jaksi nejlepší použitelný model svobody ve společnosti. Neboť v té lidské společnosti to vůbec není tak, jak se někdy bezmyšlenkovitě říká, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. Kdyby to tak bylo, tak to jsou právě ty klece. Když se udělají klece, tak tam skutečně platí, že ty svobody jsou od sebe oddělené. Ale lidská společnost vzniká teprve tím, že lidé si do těch svých svobod všelijak zasahují. Když teď vám tady přednáším, tak masivně zasahují do vaší svobody, místo abyste si třeba hráli kuličky, nebo si tady hráli, nebo si pískali, nebo něco takového, tak se od vás chci, abyste mlčeli a poslouchali. A já vás tady učím. Já vám zasahuji do vašich svobod. No ale jinak to ve společnosti nejde, že společnost vzniká právě tím, že ty svobody se všelijak překrývají, že do sebe
zasahují, že spolu také dokonce soupeří, dostat do konfliktu. Co teď se protože ty možnosti nejsou předem dané, nýbrž vytvářejí si je ti dva jeden druhému, tak je hra neobyčejně pestrá a vlastně nikdy se úplně neomrzí. Nikdy se úplně neopakuje, nemůže se stát úplně rutinou zajímavé je, že aby takováhle situace vznikla, musí být nějaká pravidla. Takže, a to je jako vlastně hlavní důvod, proč o tom tady mluvím, protože jinak se zdá, že pravidla svobodu omezují. Americký právní teoretik Bernard Cardozo napsal takovou knížku před lety, která se jmenuje Paradoxy svobody. A ten hlavní paradox je v tom, že svoboda bez pravidel je anarchie a pravidla svobodu omezují. Tak chci ukázat, že to je omyl a že pravidla svobodu jednání mezi lidmi nejenom neomezují, ale dokonce ji teprve umožňují. To ví každý, kdo jezdí autem. Já nejsem řidič, ale s úžasem vždycky sleduju, když někdo řídí a jede po silnici. To je takové neuvěřitelné uspořádání, že když jedete po dálnici, pořádný dálnici, tak jsou tam tři proudy aut, ty jsou od sebe vzdálený pár metrů, řítějí se 100-kilometrovou rychlostí a kdyby někdo nešikovně cuknul volantem, tak je z toho masakr. A ku podivu ten masakr se vyskytne jenom velice vzácně. Je tak vzácný, že se dostane večer do televize. Za normálních okolností to všechno neuvěřitelně hladce běhá, a to proto, že všichni vědí, co mají dělat. Když nějaký mladík chodí do autoškoly, tak mu tam říkají, že má jezdit vpravo. A jsou takový mladíci, kteří si řeknou, to víte zrovna, jo? Když chcete vpravo, pojedu vlevo. No, mě nějaký kolega vezl s autem z Karlových Varů, večer byla tma a my jsme míjeli auto, které jelo proti nám, a za ním se vynořilo neosvětlené auto, které ho předjíždělo. Jelo vlevo a mělo zhaslý světla. Naštěstí ten můj kolega byl to na rovině, takže strhnul volant, vyjeli jsme do pole a ani jsme se moc nenabourali, ale jako bylo to naprogramované na to, abychom se oba dva rozsekali. Jestli to byla nějaká ruská ruleta nebo nějaká sázka, nevím, ale tak když se tohle stane, když si ten hoch si zřejmě chtěl vyzkoušet, co se stane, když pojede vlevo. No a pokud trošku přemýšlel a přežil to, tak si mohl uvědomit, k čemu jsou ta pravidla jemu. Ne, že jeho omezují, ale dávají mu to omezení, že má jezdit vpravo, je mnohem víc než vykompenzováno tím, že se může spolehnout, že víceméně všichni ostatní pojedou taky vpravo. A to je mnohem důležitější než ta jaksi trošku pofidérní svoboda jezdit si jak chci. A nebýt toho, že se ta pravidla na silnici víceméně dodržují, tak jenom blázen by se tam mohl odvážit. Vy jste přijeli do nějaké země, kde se jezdí pravo, vlevo, všecko jedno, no tak byste museli jezdit buď hodně pomalu, což většinou tak nebývá, anebo by jenom blázen by se mohl vůbec do toho automobilu posadit, protože je to sebevražedná záležitost. A tak ten provoz na silnici je pro mě takový doklad, že abyste vůbec mohli ve společnosti si dovolit nějakou svobodu, tak se musíte spolehnout na to, že i ti všichni ostatní víceméně dodržují nějaká dobře vymýšlená pravidla, ne jakákoliv. Ale kdyby jich nebylo, tak bychom nemohli vůbec žít tak, jak žijeme. Tady ještě jedno takové hezké pravidlo, které všichni využíváme. Teď bych měl
měl 100 chutí se vás zeptat, které, ale je nás tady moc na to, abychom si takhle hráli. Hegel má takovou poznámku, že člověk, který chodí po ulici beze zbraně, si ani neuvědomí, že je vlastně blázen. Jeden francouzský etnograf popisuje, jak ve 30. letech minulého století Francouzi válčili v Tunisku a zajali nějakého náčelníka válečnického a chtěli mu jaksi předvést, že nemá smysl, aby s tou moderní velmocí pomocí kopí a šípů nějak bojovali. A tak ho vzali do Paříže, ukázali mu všechny divy moderního města, město, ulice, auta, vlaky, letadla, mrakodrapy a tak dále, co si všechno můžete myslet. A po třech nedělích si ho posadili ke stolu a zeptali se ho, co na něj udělal největší dojem. A ten náčelník byl sice divoch, bychom řekli, ale vůbec nebyl hloupý a po mém soudu trefil hřebíček na hlavičku a řekl, nemohu pochopit, že tolik dospělých mužů chodí po ulici beze zbraně. A skutečně je to tak, že my s očima takového člověka jsme všichni trochu blázni, protože chodíme po ulici a nemáme nic, čím bychom se mohli bránit, kdyby na nás někdo vytáhl dýku. Člověk říkal, no já když jsem doma, tak taky si tu dýku položím, ale když vyjdu z domu, no tak nejsem blázen. Máme to štěstí, že jsme se narodili do společnosti, kde je to samozřejmé už nějakou dobu, ne tak úplně dlouho, ale přece. A že tedy můžeme profitovat z toho, že u nás člověk zbraně nenosí, protože je zpravidla nepotřebuje. Tam, kde tomuhle poznání tak docela nedospěli, jsou pořád na denním pořádku všelijaké násilnosti. No tak, konec konců i americká společnost, tedy ve Spojených státech, která je z velké části pořád ještě žije z té tradice těch kolonistů, dobyvatelů, tak si zakládá na tom, že lidé ty zbraně mají. Vždycky, když je nějaký velký masakr, někdo postřílí dětskou školku, tak se vznikne taková diskuse politická, ale nakonec to vždycky zůstane při starý. Američan zkrátka je rád, když doma tu bouchačku má a nejenom nějaký revolver do kapsy, ale pokud možno opakovačku, ne-li rovnou kalašnikov. A v důsledku toho je v Americe mnohem víc násilných zločinů než v Evropě, výrazně. Protože samozřejmě, když skoro každý nosí nějakou bouchačku v kapse, tak ji občas také použije. A přesně ta společnost se pořád nemůže odhodlat tomu, aby se tohle zbavila. Jak jsem řekl, máme to štěstí, že tohle pravidlo už naši předkové zavedli a my z něho jaksi profitujeme. A patří to také k těm věcem, které, ač jsou to pravidla, tak tu svobodu nejenom neomezují, ale fakticky ji teprve umožňují. Jo, když ten opačný extrém jsou ty situace, které dnes znáte z těch blízkovýchodních občanských válek ve městech, kde prostě všichni se krejou za nějakým rohem domu a mířejí nějakou flintou a co se, jakmile se někde něco hne, tak potom honem vystřelí. Tohle znají antropologové z některých konců světa taky, že to není jenom moderní záležitost. A tak se nám z toho vychází, že v té hře se lidé naučili tuhle tu báječnou věc, že dobře vymyšlená pravidla mohou nahradit ten strach před náčelníkem. A to, že ve hře, jak jsem řekl, hra je definovaná tím, že v ní nejde o život. Proto se tam člověk cítí svobodný, může se do té hry položit, poněvadž ví, že jako málo kdy se dojde k nějakému úrazu, že to je vlastně dost dobře vymýšlet. Puk v hokeji je gumovej, není ocelovej a tak dále. Kort v šermu má na konci kuličku, nehrozí probodení a podobně. Boxéři mají rukavice, aby si nenadělali modřiny a tak dále. Tuhle
v té hře, kde o život nejde a nejde o peníze, nejde o zdraví, o profit a tak dále, tak je mnohem snazší ta pravidla prosadit. Dostat je z té hry do normálního života byl obrovský civilizační výkon, který se, omezím se na tu moderní společnost, moderní společnosti si tohle nejdřív vyzkoušeli v malých společenských útvarech. Ale už ve středověkých městech platilo, že si lidé, že to s těmi zbraněmi nebylo tak úplně jednoduché. A postupem času se těm panovníkům podařilo prosadit monopol násilí státu a tím radikálně snížili počet násilností ve společnosti. To je dnes velmi přesně spočteno a vědecky doloženo. To, že teprve a takové, jak si ta, ten trénink, jo, jsou lidé, kteří nemají rádi Ameriku a tak jako na univerzity koukají skrz prsty a slyšíte, že vám někdo řekne, no v amerických univerzitách hlavní předmět je basket. To jistě není pravda, ale i kdyby to byla pravda, tak to není taková hloupost, jakou si ti dotyční kritikové, myslí. Ta zkušenost té hry soupeřivé je pro jaksi charakterovou výchovu člověka strašně důležitá. Předně se naučí to, o čem už jsem mluvil, že tedy protivník, soupeř ještě nemusí být nepřítel. Že když se dodržují jakási pravidla, tak ten konflikt nemusí vést k smrti, nemusí vést ke zničení jednoho z nás. Naučí se samozřejmě jednat, ale také a nejenom soutěžit, ale také spolupracovat a tak dále. Prostě naučí se žít způsobem, který potom mu v té moderní společnosti je velmi na prospěch. To, co se v té hře naučí, je mu velmi k prospěchu. A tak z těch, a proto se už ve středověku takový trénink těch soupeřivých her patřil ke šlechtické výchově, odtud se dostal na univerzity v jisté době a dodnes je, zejména v těch anglosaských zemích, je součást toho univerzitního vzdělání. Ne bezdůvodně. Ne proto jenom, aby ti lidé byli zdraví a silní, ale také proto, že se tím učí žít ve společnosti a poradit si s konflikty jakoby nedestruktivním způsobem. Když se tohle začalo prosazovat v prvních republikách, tak ty první republiky byly městské, ale řekněme někdy od raného novověku se začíná prosazovat určitý jaksi režim pravidel i v těch absolutistických státech. No a když potom vznikly republiky, tak se také mnoha lidem zdálo, že to je čisté šílenství. Jak můžete? Dodnes v některých zemích si to lidé myslí. Já jsem poměrně často jezdil do Ruska, když jsem dělal u počítačů a mnohokrát jsem tam v hospodě narazil na takovou základní myšlenku, že prostě na lidi musí být bič. Velká část Rusů si myslí, až to nikdy nezažili, že tam, kde by se lidé nebáli, že vznikne anarchie. Že tam, kde se lidé nemají strach, to nemůže dobře dopadnout. No a přece ty jaksi šťastnější společnosti to nějak dokázaly, takže jsme zvyklí žít ve společnosti, kde se zas tak moc nikoho bát nemusíme a přitom nás nikdo neuvazuje ke kůlu. Měl bych teď ještě, mám-li ještě chvilku, mám ještě chvíli, ano. Takže hra bude pro nás takovým paradigmatem neboli modelem
svobody, toho, co se snažíme, toho, jak bychom rádi viděli, aby se společnosti organizovaly a aby fungovaly. Co ona, mluvil jsem o tom, že jaksi problém svobody ve společnosti je konflikt. Jak, co se teď s tím konfliktem může stát? Taková, řekněme, základní, jakoby nulová rovina konfliktu je samozřejmě nepřátelství. Nepřátelství znamená vztah k někomu, koho je potřeba zničit. Nepřítel z definice, to je potřeba zničit, učinit, zneškodnit, jak se někdy říká, odstranit, vypudit, prostě zbavit se. A protože je to takhle, protože nepřítel je někdo, s kým se nedá žít, tak tam také nejsou žádná pravidla a každá metoda je dobrá k tomu, abychom se toho nepřítele zbavili. Samozřejmě tam, kde tenhle ten vztah nepřátelství je široce rozšířen, tak tam se o nějaké svobodě nedá moc mluvit, tam bude problém, bude spíš bezpečí, že? Pač nepřátelství je nebezpečné a ohrožuje každého. Jakmile se někde začne střílet ve městě, no tak to ohrožuje úplně každého. To, co se s nepřátelstvím dá prvního udělat, není to vůbec snadné, ale dá se udělat to, aby se zavedla nějaká pravidla. A jakmile se zavedou pravidla, je jaksi je to obrovský krok z toho nebezpečného nepřátelství ven. Protože tam, kde lidé spolu soupeří, tak se navzájem chtějí, dejme tomu, donutit k uznání nebo prosadit něco. Ale není to tak, že by se museli zničit, že by se chtěli zničit. Takhle vypadá velká část těch sportů a v praktickém životě, co soupeření znamená, kdo z koho, kdo koho porazí, uzná svou porážku nebo něco. Ale nejde o to, toho protivníka zničit, zabít, vyhnat, zlikvidovat. Když je v tom soupeření, jak jsme viděli na příkladě těch soupeřivých her, je vždycky se ten konflikt projevuje tím, že je tam útok a obrana. Každé soupeření se skládá z nějakého útoku a obrany, a tím se podobá tomu boji, té válce. Ale takže je tam, kde se soupeří, je dovoleno jak si dělat nějaký útok, sám něco vymyslet, tak také bránit se tomu, co dělá ten druhý, kazit mu to, co dělá on. A tedy to pořád je dost konfliktní záležitost. Ještě jaksi sublimovanější, méně násilnou, méně nebezpečnou formou konfliktu je soutěž. Soutěž se od soupeření, jo, představte si, na rozdíl od, co já vím, dvou boxérů, si představte třeba závod v běhu. Když běží sprinteři, tak každý má svoji dráhu a běda, kdyby jeden na druhého šáhl, kdyby se ho dotkl, tak je okamžitě diskvalifikován. Jinými slovy, ti soupeři, tady soutěžící, jsou od sebe odděleni a smějí jenom a soutěží svými výkony. A výkony těch druhých nesmějí ovlivňovat, nesmějí kazit těm druhým to, co dělají oni. Tak to je taková jako velmi, jak jsem řekl, sublimovaná forma konfliktu, kterou se moderní společnosti snaží prosadit, protože ji považují za užitečnou. No, když vemte si výběrové řízení, jo, tak výběrové řízení je soutěž, kde je dovoleno nabízet
modrý z nebe, ale nesmí se kazit druhému jeho hra. Nesmí se jaksi podrážet ten druhý, ten kdo ten. Jinými slovy, je zakázáno poškozovat toho soupeře, toho druhého. Kritériem rozhodnutí jsou jenom výkony, které se nějak víceméně spravedlivě porovnají, a výkon jednoho se měří výkonem těch druhých. Není tam předem dáno, čeho se má dosáhnout, ale jaksi každý z nich svým výkonem nastavuje laťku, nastavuje měřítko těm ostatním. Proto je soutěž tak strašně produktivní, protože ona vyžaduje, aby se ti lidé snažili podávat co nejlepší výkony. A dokonce je to tak, že tady vzniká ten, v soutěži vzniká ten známý fenomén Červené královny, to, že nestačí, že někde jste. Červená královna říká, čím víc stojím, abych mohla stát, musím hodně rychle běžet. Méně paradoxně řečeno, abych si udržela svoje postavení v té soutěži, musím strašně rychle utíkat. To je tak, že to není tak, že vy vám stačí nějaký výkon, ale vy musíte být lepší než ti ostatní. Ti ostatní vám nastavují laťku a vy se musíte jim přizpůsobit nebo se je pokusit překonat. A tedy nestačí, že uběhnete stovku za, já nevím, 10 vteřin, ale musíte je rychlejší než ti druzí. A proto je ta soutěž tak jako na jednu stranu je velmi vlastně nekonfliktní a na druhou stranu všechny nutí k vyšším výkonům. To je v dnešní společnosti, v dnešním světě až moc možná, že až v dnešní společnosti jsou možná až příliš soutěživé, ale je to, za co vděčíme těm jaksi výkonům nejenom ve sportu, ale v tom doopravdickém, hospodářském, technickém, jakémkoliv oboru, kde opravdu se pořád ti účastníci pořád jsou pod tlakem výkonu těch druhých. Soutěž je něco, co lidé také od jakživa znali, ale jsou popsány kultury, které si uvědomovaly tu její jakoby až jakoby neregulovatelnou sílu. Jeden americký antropolog popisuje takovou indiánskou společnost, tuším Hopi, kteří strašně rádi závodí. Ale když někdo v tom závodě v běhu vyhraje moc, o moc, předběhne ty druhé, tak mu příště zakážou závodit, protože jim to kazí. To je docela moudré opatření, které jakoby ukazuje, že není všecko jenom ten výkon, že lidé z toho taky musí mít nějaký potěšení. Když někdo deklasuje, tak vlastně to není dobrý pro ten společnost. Tak to v naše společnosti moc nedělají a proto jak si s tím soutěžením A teď ještě, tady mám ještě jedno malé téma, a to ještě stěhnu. Takže jsme si řekli, že jak si tu svobodu si můžeme modelovat na takových třech, řekněme, paradigmatech nebo modelových situacích. To předně ten osamělý kauboj může všecko. Je to návštěvník obchodního domu, je tam k dispozici milion věcí. A je to za třetí ten hráč té soupeřivé hře, který zároveň, kde si ti dva, zároveň jakoby kazí tu hru a zároveň si poskytují příležitosti k tomu vynikání. A tedy to, co ta hra dělá, je, že učí člověka spolehnout se na pravidla a tím z toho nepřátelství může udělat soupeření, případně soutěž.
No a teď je ještě jedna taková diskuse, která se týká spíš veřejného života než individuálního, ale je docela to rozlišení docela užitečné. U Friedrich Nietzsche rozlišil, má takový jeden aforismus v Zarathustrovi, kde říká, co je mi do toho, od čeho ses osvobodil. Musíš mě říct, k čemu ses osvobodil. Jestli si se, jo, v té naší terminologii, jestli si se jenom zbavil nějakých zábran, anebo jestli víš, co chceš. Tohle se pak objevuje v trošku v jiné podobě, v politické filozofii. Isaiah Berlin napsal takovou velmi slavnou knihu Čtyři eseje o svobodě, kde právě rozlišuje svobodu negativní a pozitivní. Negativní svobodu ve smyslu těch co nejmenších překážek. Negativní svoboda znamená, máme v tom veřejném životě lidé mají být co nejméně omezováni. Když to ta pozitivní svoboda znamená, že se předpokládá, že lidé vědí, k čemu tu svobodu mají, co chtějí, o co stojí, čeho si cení, váží, co jsou případně ochotni za to obětovat a tak dále, a proto potřebují být svobodní. Tak tohle je takový spor, který se stále vede. Nás se tady tolik týkat nebude, ale bude se nás týkat na základě toho, co jsem právě vyložil, ještě jedna docela důležitá věc. Když se vrátím zpátky k té Weberově definici svobody jako schopnosti, moci jako schopnosti prosadit svou vůli, případně i proti vůli jiných. Když z tohohle toho, jak jsem řekl, to je neobyčejně užitečná definice, která popisuje, jak vypadá něčí svoboda v očích těch druhých, těch, na které jeho prosazování dopadá. Ale z toho může vzniknout, když tuhle strukturu toho prosazení proti vůli jiných, když ji jaksi trošku strivializujete, tak vznikne to, čemu pracovně říkám omyl revolucionář. Totiž představa, že každá moc a každá svoboda znamená násilí. Víte, že jsou společenské teorie, které si představují, že společnost je vždycky násilí. Jo. Uvidíme ještě jindy, že to tak docela není, dokonce ani u živočichů, ale že moc je násilí, že soupeř je nepřítel. Tyhle teorie, které jsou stále docela nebezpečné, a z nich také vychází, že svoboda znamená boj. Tak jistě v pozadí každé revoluční myšlenky něco takového je, ale je to jaksi představa, která nemůže dost dobře vytrvat. Tohle může být koncept lidí, kteří teď chtějí něco násilně změnit. Ale musí si dát zatraceně pozor, jak se z tohohle toho stavu zase dostat ven. Poněvadž v něm se trvale žít nedá. Společnost není možná tam, kde se lidé navzájem považují za nepřátelé. A kde by se svoboda chápala jako boj. To v moderní době se to objevuje v takových těch, no, jak některé politické strany, si až trošku nezodpovědně hantýrujou s tou válečnickou terminologií. No, při každých volbách se někdo objeví, kdo nás chce mobilizovat například. Jo, než se řekne mobilizovat, už je to tady. To znamená, nějaký nepřítel nás ohrožuje, musíme ho porazit. No, ne, že ho budeme kompenzovat, nebo že s ním budeme vyjednat, ne, musíme ho porazit. Je v tom ta představa, že jaksi
náš oponent, náš protivník, opozice nebo kdokoliv je nepřítel. To jsou věci, které jsou pro tu svobodnou společnost hrozbami a je důležité si na ně dávat pozor. Protože jakmile se řekne nepřítel, no tak to znamená, je potřeba ho buď zabít, nebo aspoň zneškodnit, to znamená dát do klece, no nebo ho někam vyhnat. Musíme ho vyhnat pryč, no a pak ať někde ve vesmíru si vegetuje, ale tady nebude. Tak tohle jsou věci, které se vyskytují i dnes a vlastně smyslem toho dnešního povídání bylo, abyste si na ně dávali pozor. Tak, děkuji vám za pozornost. Jestli máte nějakou otázku nebo dodatek, námitku, tak jsem s nimi. Tak jo, tak jsem vás úplně zničil. Tak mějte hezky a za týden si to zopakuje. Naschledanou.